Ahoj lidi, vítejte u dnešního videa. Já jsem si dnes koupil petardy Megatřesk. Jedna takováhle petarda stojí 8 korun. Mám jich dohromady 6 za 48 korun. Vyrábí je společnost Privatex Pyro SRO. Ono na to není dobře vidět, protože mi to nechce nějak zaostřit. Takže my je už hned zítra vyzkoušíme a vyjde z nich i video. Takže se mějte hezky, tady to bylo kratší video, takový zatím jenom informativní. Mějte se zatím, ahoj.